Tyto výzkumy pomáhají tomu, aby školství vědělo, kam zaměřit peníze, kam zaměřit pozornost a tak dále. A v tomhle já vidím smysl. Co vás baví? Co máte rádi? Já si myslím, že takovýhle výzkum by mohl i pomoct mimochodem i těm mladým ukázat, že dělejte hlavně to, co máte rádi. Ta odpověď začíná přeci v obyčejných lidech. Když ti obyčejní lidé nebudou spolupracovat, potom nemá smysl takový výzkum dělat. A ti lidé by měli spolupracovat, protože na základě jejich odpovědí ten výzkum může pomoct. A o tom to je, takže není to otravování, tohle není podobný prodej, je to opravdu výzkum, který chce pomoct. Ale samozřejmě, kdyby jsme nebyli třeba na nějakým úctyhodném místě, pak je to znamení, že tady něco špatně, což bych se nedivil vzhledem k naší politice. Ale pevně doufám, že i přesto všechno, že budeme první, samozřejmě.